Dobré odpoledne, znovu před kamerou a u mikrofonu. Připadám jak mediální hvězda tady, nicméně rozhodně nejsem, ale chtěl bych vám tady něco říct o roce 2026. Výhled na letošní rok, co tady v TTV plánujeme, jakou cestou půjdeme, co bude nového. Nedávno jsem tady mluvil o roku 2025. Skvělý rok, dobrý rok. Na základě i tohohle roku, těch výsledků z toho roku, jsme se rozhodli se synem, s Pepou, o další obměně vozového parku, byť jsme úplně nechtěli v takovém počtu. Ale loňský rok jsme v podstatě nenakupovali, protože velký nákup byl v roce 2024. Ale letošní rok prostě nebude to tak velký, ale rozhodli jsme se pokračovat v obnově vozového parku. A v podstatě bude to v průběhu června až srpna 16 kusů techniky, kde budou nový soupravy 120-kový, budou nový tahače. Převážná většina, nebo respektive skoro všechno, opět bude ve Volvu. Bude ve Volvu v Airu, tak jak je už poměrně standard. V podstatě klasický motory, turbo compoundy, 460 s XL-ovou kabinou, takže bych řekl celkem slušně vybavený. A slušně vybavený, řekněme, hlavně pro ty řidiče. Ty řidiči, to byla jedna z hlavních vlastně takových motivací pro mě, pro ten nový nákup a vytvoření plánu nákupu i na další roky, kde hlavně v tom loňském roce ty řidiči, kterých teda máme už převážnou většinu řidičů z ciziny. Byť tady pořád máme ty naše stálí dobrý kluci, kteří jsou tady z okolí a mluví česky. Ale já to nechci teďka sortovat a popisovat, kdo lepší není, nebo je horší a lepší. Vůbec všeobecně řidiči, i na základě toho, že si těch řidičů nesmírně vážím. A už jednou jsem tady do té kamery mluvil o tom, jak ty řidiči to dneska jako vůbec nemá jednoduchý. Vůbec. A byť jsem za tím volantem strávil pár set tisíc kilometrů, i když už to je fakt dlouho, tak pořád se na ty silnici občas vyskytuju a vidím i v tom osobáku, jak to prostě stojí úplně za. Takže můj obdiv k těm řidičům, který prostě na ty silnici jsou, který v těch kolonách ty hodiny trávějí, který v podstatě musí znát spoustu věcí legislativních, tak i to mě přispělo nebo přimělo k tomu, abych s Pepou se rozhodnul ten nákup vozidel udělat, protože to je asi to jediné, co v dnešní době můžu pro ty šoféry udělat. Dát jim dobrý auta, dát jim dobrou techniku a aspoň nějak rozumně jim vytvořit finanční podmínky, protože rozhodně bych byl pro a viděl bych daleko lepší odměnu pro ty šoféry, než to, co mají. A nejen tady, to se týká napříč trhu. Tak v podstatě bych rozhodně chtěl, aby brali víc peněz. Ale ono to ekonomicky není možné. Ty zákazníci pořád tomu nerozumějí a v podstatě nechtějí přistoupit na zvýšení cen. Takže aspoň to jediné, co já můžu udělat, tak v podstatě koupit jim nový auta. Letos začneme, respektive budeme pokračovat, protože ty nákupy z roku 2024 byly veliký. Budeme pokračovat, příští rok budeme pokračovat, další rok budeme pokračovat a já mám udělaný plán nákupu až do roku 2031, kde, jestli mě někdo zná a ví, co to je ta jednička vždycky na konci, tak 2031 bude 40 let. Letos je 35
Takže do roku 2031 bych tady opravdu nechtěl mít auto starší 4-5 let. Což teďka občas ještě je, ale letos se víceméně hodně k tomu mému cíli přiblížíme. Takže letos kupujeme 16 kusů techniky, letos začínáme znovu pravidelně jako obměňovat a je to hlavně jako můj velký dík šoférům, kterých tady pořád je 140 a rád bych tuhletu velikost prostě udržel a ono to v podstatě je z velké části hlavně o nich. Takže pánové, díky a ty nové auta budou, minimálně to vám můžu dát. Mějte se hezky, všichni se mějte hezky a rád vás tady na place někdy třeba uvidím. Mějte se.